Příjemný podvečer na nejposlouchanějším českém rádiu, Rádiu Impuls. Dnes vítám mluvčího Hradu, pana Jiřího Ovčáčka. Dobrý den. Pěkný podvečer posluchačům Rádia Impuls a i vám, paní Bubílková. Jsem velmi rád, že vás osobně poznávám. Děkuji moc. Já začnu, pane mluvčí pana prezidenta, já začnu hned velmi aktuální informací, a sice, že dnes šéf lékařského konzília pana prezidenta, profesor Holcát, se vyjádřil, že pan prezident je ve skvělé kondici duševní i fyzické a neexistuje překážka, která by bránila mu v tom znovu kandidovat. Je to taková jako první etapa jeho předvolebního boje o druhé funkční období? Určitě se nedá hovořit o první etapě předvolebního boje. Pan prezident už mnohokrát řekl, že své rozhodnutí, zdali bude znovu kandidovat, oznámí v březnu roku 2017. A ten čas už se krátí, už je to vlastně necelý rok, kdy se dozvíme tu informaci. No, teď právě. A to už je taková předpříprava na to, že co se týče fyzické a duševní kondice, je pan prezident připravený? Tak si myslím, to máme vysvětlit. Já myslím, že bylo pouze konstatováno to, co je skutečností. Já myslím, že příkladem budiš minulý týden, kdy pan prezident absolvoval třídenní návštěvu čínského prezidenta a potom nenásledoval žádný odpočinek, ale dvoudenní návštěva Královéhradeckého kraje a setkání se stovkami a stovkami občanů. A to je dobrá, jako skvělá fyzická a duševní kondice. Podle vás to snad je povinnost, že to musí státník vydržet, ne? Já myslím, že někteří čeští politici by takové tempo nevydrželi. Ano, tak určitě, ale tak zase na druhé straně to, co člověk vidí a to, co slyší, je v tom trošku rozdíl a to musíte uznat. Prostě Bolta by nepředběhl, to teda rozhodně ne. Já si myslím, že možná, že by bylo vhodné tam vsunout to slůvko vzhledem k jeho věku a k jeho nemocem. Ne? Ale já myslím, že to není třeba. Pan prezident o těch věcech přece hovoří úplně otevřeně a znovu odkazuji třeba na návštěvu kraje, kde byl pan prezident dost často dotazován na možnou kandidaturu. Je to zajímavé z toho hlediska, že ty dotazy se množí a ukazuje to na určitou podporu v české veřejnosti. Pan prezident se nikterak netají tím, že má problémy s chodidly, kde je necitlivost, a to je asi tak všechno. Myslím si, že k tomu má právě tu svoji hulku pomáčku, která už se stala určitým součástí jeho image. Takže pokud mohu hovořit já jako tiskový mluvčí prezidenta republiky, ano, je to tak, je to pravdou, ale to konečné rozhodnutí zazní až za necelý rok. Ano, počkejme dobře. Pane Ovčáčku, vy jste obvinil z poškozování čínských vlajek, já teď cituji, fašizující lůzu vedenou TOP 09 a potažmo panem Kalouskem. Máte k tomu nějaké důkazy? No, je to velmi jednoduché. Podíváte-li se na to dění, kterého jsme byli svědky v průběhu té mimořádně úspěšné státní návštěvy prezidenta Čínské lidové republiky, to, co se dělo, bylo velmi ostudné. Ve své podstatě poškozovat státní vlajky země, jejíž prezident právě přijel na návštěvu. S tím souhlasím, pane Ovčáčku, promiňte, ale máte důkaz, že to dělala fašizující lůza pod vedením TOP 09? Podívejte se na krásné záběry z Loretánské ulice, kde novodobý bojovník za práva Tibetu Miroslav Kalousek se stal jakýmsi neformálním vůdcem. To bylo po poškození. Já myslím, že to bylo pouze potvrzení toho, co říkám. Pan Kalousek se zhostil role bojovníka za práva tibetského lidu velmi s velkou vervou. Vyvolal tím poněkud disproporci mezi ostatními. Patrně tam dochází k jakémusi boji o, řekněme to, prvenství, kdo bude tím vůdcem to tohoto boje. To vůbec nespochybňuji, pane Ovčáčku, to jsem se smála i já, když jsem ho tam viděla, ale na druhé straně vy jste svého času žaloval pana Jiřího Paroubka, který o vás ve vaší knížce napsal a obvinil vás, že vy jste vynesl z úřadu vlády, kde jste tehdy pracoval, a on vás i vyhodil, že jste vynesl informace o jeho vztahu k paní nynější Petře Paroubkové. Není to úplně to samé? Trošku upozorním, kvůli tomu jsem Jiřího Paroubka rozhodně nežaloval a nebylo to z úřadu vlády, ale to obvinění v té knize se týkalo Lidového domu. To je dosti podstatný rozdíl. Já si myslím, a zatím je ale slovem... vy jste ten soud nakonec vyhrál, jo? To je to. Ano, a ten on soud vám musel zaplatit 50 tisíc. Ten soud se týkal úplně něčeho jiného. V každém případě... Jestli to není paralela, jestli ty vaše obvinění nestojí na stejném základu, kdyby pan Kalousek to žaloval, což asi nebude. Ale kdyby to žaloval, jestli byste nedopadl stejně. Nemyslím si, to zneuctění státních vlajek je tak odporným činem.
A já si zatím stojím, že to je fašizující čin, který nemá vůbec v civilizovaném světě žádné místo. Já toto vám vůbec nerozporuji. Já chci vědět, jestli víte, že to, že k tomu nabádal pan Kalousek. Ale já jsem nikdy neřekl, že pan Kalousek nabádal ničemu. TOP 09 se rozhodla stanout v čele tohoto protičínského tažení, což je úplně jednoznačná záležitost. Ve své podstatě jsem pouze popsal daný stav. Je to TOP 09, která se zhostila, a znovu to opakuji, bojovníka za práva tibetského lidu, aniž by o Tibetu cokoliv věděl. A mimochodem, já dokonce řeknu jednu takovou věc, která zase opět vyvolá rozruch. Mně totiž ta celá záležitost s těmi tibetskými vlajkami přijde zvláštní v jedné věci. Ona je stejně tak odvážná, ten faktor, to vyvěšování tibetských vlajek, kdybyste vyvěšovala vlajky Sovětského svazu v roce 1973. Je to stejná odvaha. V podstatě jste mi ale, mě jste nepřesvědčil, nezlobte se, protože nemáte důkaz, že to dělal pan Kalousek. Pan Kalousek zvedl jako... Já neříkám, že pan Kalousek chodil po nocích a pohazoval. Dokonce jste řekl, že to je se souhlasem starosty Prahy 6. Ten se ale to je mimochodem pan starosta Prahy 6 za TOP 09. Tu věc ve své podstatě schválil. Mimochodem při tom prvním, po tom prvním poškození čínské a české vlajky byl právě pan starosta za TOP 09 tím, kdo vyslovil jakési pochopení pro ten čin a vyslovil jakési pochopení pro ten následující čin. K tomu není co dodávat. Jaké důkazy vy jste více chtěla? Pan Kalousek to obvinění odmítl a nazval vás, nevím, jestli jste to četl, pomíleným zpratkem, asi jste to četl. Děkuji předsedovi TOP 09 za to vyznamenání. Já jsem velmi rád, že si mě i Miroslav Kalousek přidal na Twitteru. Oplatil se mu stejnou mincí, takže se navzájem sledujeme. Takže jste se tak jako vzájemně sledujete. No, pan Kalousek je dlouhodobě jako velmi oblíbený u voličské základny vlastně pana prezidenta. Utočíte na něj trošku tak záměrně, že si uděláte očko? Vlastně ne, já si očko nepotřebuji dělat, já pouze reaguji v případě, že Miroslav Kalousek překročí určitou mez a myslím si, že v případě návštěvy čínského prezidenta ji překročili vůči vlastnímu předsedovi, bývalému tedy, teď už čestnému předsedovi, který i v roce 2014 prohlásil po první návštěvě pana prezidenta v Čínské lidové republice, že vždycky uznával jednotnou Čínu a nikdy neuznával samostatnost Tibetu nebo Tajvanu. Je to taková malá proměna TOP 09 v toho bojovníka za práva tibetského lidu. Je to pozoruhodné to sledovat, uvidíme, co bude příště. Ano, pane Ovčáčku, mě by zajímalo to, co píšete třeba na tom Twitteru, anebo třeba jak obvinujete TOPku a podobně. To děláte jako za sebe, anebo za ústa, kterými jste, protože vy jste ústy pana prezidenta. Je to s jeho souhlasem, ví o tom, nebo ignoruje to, nebo to jste rozhodně, za sebe? Nebo... Rozhodně pan prezident nikterak neignoruje. Moji činnost naopak, my spolu velmi diskutujeme o různých vyjádřeních. A toto ale... schválil například? Je to velmi jednoduché. Bavili jsme se o tom, pan prezident o tom samozřejmě ví. A co je důležité, mojí úlohou není jenom tlumočit názory pana prezidenta, ale mojí úlohou je také bránit stanoviska prezidenta republiky a také bránit prezidenta republiky. Já vím, že by se... Ale to je přidaná hodnota. Přidaná hodnota, ale... Já jsem svého času měla být tisková mluvčí pana prezidenta Havla a měli jsme školení k tomu a tam právě tuto přidanou hodnotu nám zakazovali. Vám to přikázali? Ne, my jsme se na tom takto s panem prezidentem dohodli. Aha, vy jste se dohodli. A to je totiž na tomto nejcennější. Je to vzájemná dohoda. Ve své podstatě mám v tomto velmi volnou ruku, ale vždycky musím vycházet z určitého názorového rámce pana prezidenta. Já myslím, že pan prezident to vyjádřil, ale úplně nejlépe během té návštěvy Královéhradeckého kraje, když se vyjadřoval panu Kalousku. Ano, to byl to, velmi, to jsem velmi trefný četla, popis. To bylo trefné, tam se ho ptali, proč si nechá diktovat od takového, jako je. Šašek, pan Kalousek a pan prezident Zeman, pokud vím, na to odpověděl, až budu chtít vidět nějakého pořádného šaška, zajdu do cirkusu. To přesně, jste měl na mysli. Přesně tak, přesně tak. Ano, takže to je v pohodě. Vy také sveřepě držíte svůj názor v kauze nenalezeného článku pana Peroutky. Přitom jste tvrdili, že se Hrad omluví, pokud ho do června, myslím, že minulého roku dokonce. Bylo to červen minulého roku a k tomu také došlo mimochodem. Vy jste se omluvili za co? Že jste nenašli článek, ale to neexistuje, není potvrzení toho, že by neexistoval. No? Ve své podstatě dokonce to zaznělo v přímém televizním přenosu, kdy pan prezident na tiskové konferenci, tuším, že to bylo na Vysočině, řekl, že se omlouvá za to, že se ten článek nepodařilo nalézt. Takže to samozřejmě bylo naplněno. Takže znovu opakuji, naplněno bylo. Ano, takže vy jste se už vlastně omluvili a teď to opravdu jste to dali k ústavnímu soudu?
Nikoliv, teď bude probíhat odvolací proces. Ještě to znamená, odvolací proces. Samozřejmě, takže to je krok XY. Nezlobte se, já se nemohu ubránit tomu. Já jsem mluvila s lidmi, protože jezdím na besedy a oni říkají, bože můj, kdyby to spláchli jednou větou, už se o tom nemuselo mluvit, už nás to vůbec nebaví. Proč tím zatěžujete soudy? My tím soudy nezatěžujeme. My co tím chcete dokázat? Těmi soudy, lidi to už nezajímá. Těmi soudy, těmi soudy zatěžuje někdo jiný, koho nebudu jmenovat, ale je to všeobecně známo. Pan prezident je přesvědčen, že ten článek existuje. Já nemám důvod panu prezidentovi nevěřit. A já myslím, že bude velmi zajímavé, až se podaří ten článek nalézt. Objevuje se plno zajímavých skutečností v průběhu času a myslím si, že se poněkud boří ten obraz, který tady byl vystaven. Mm-hmm. Ta věc má mnoho rozměrů. A myslím si, že je docela dobré se podívat právě na některá období, která začíná současnost připomínat, mimochodem. Dobře, takže vy budete teď vlastně, pokud vím, hodnotit tu celou čínskou návštěvu. Je pan prezident spokojen s tím, jak se vystavila? Jaké vlastně byly pokyny z hradu, jak se má vítat prezident? Jestli ta nadstavba, která podle mě byla úplně nepřijatelná z pohledu normálních lidí, která je napadána, ne ta samotná návštěva, ale ta nadstavba, která tady byla, to znamená dovezení čínských fandů a jejich vyhánění českých novinářů z jejich míst a dokonce zavření některých supermarketů v okolí Hiltonu, a to si nevymýšlím, to mi říkal jeden vedoucí jedné prodejny, kterou takto zavřeli, jo? Jestli to šlo z hradu, anebo jestli si to někdo přemyslel, to znamená buď magistrát nebo česko-čínská komora. Já si myslím, že to je taková typická česká debata. Podíváte-li se na průběh státní návštěvy ve Spojených státech amerických, na průběh státní návštěvy čínského prezidenta Velké Británii, ten průběh byl ještě mnohem více, řekněme. To je nedokazatelné. Nezlobte se, normální člověk toto nemůže dokázat. Jak to, že to nemůžete dokázat? No, já myslím, že typickým příkladem. Já to neviděla, ale abyste nečetla zpravodajství českých médií, ve kterých nezaznělo slůvko kritiky vůči těmto návštěvám. Teď jsem viděl krásné záběry ze zahrady Bílého domu, kdy americké děti s čínskými vlajkami mávali čínskému prezidentovi. Tak tam je velká čínská komunita, ta se nemusela navážet. Opakují americké děti, ano, ne čínské. Tak české děti jsme na hrad nevozili. Pokud jde o různá opatření, odpovídala situaci bezpečnosti v Evropě, odpovídala významu této návštěvy. My, pokud jde o Pražský hrad, jsme připravili přijetí v Lánech. Ano. A na Pražském hradě na třetím nádvoří. To byly akce, které jsme my připravovali, ale pokud takže jde o evropská třída a to všechno ostatní zavírání obchodu a podobně, tak to měl na starosti magistrát, jo? Nebo kdo? Jde samozřejmě i o věce bezpečnostní, to znamená, je to otázka, která se řešila na úrovni policie České republiky a připomínám Brusel a Paříž, respektive obráceně Paříž a Brusel, musíme samozřejmě dbát i na bezpečnostní otázky. Ale ta návštěva byla mimořádně úspěšná a jsem velmi rád, že ji takto přijímají česká veřejnost. Nejlepší důkazem pro mě není zpravodajství v televizi, ale nejlepším důkazem pro mě je právě průběh návštěvy Královéhradeckého kraje. Reakce veřejnosti byly pozitivní, to je důležité. No, veřejnosti, která přišla na vás meeting, takže to ale si my si tam nezveme adresně ne, lidi, tak ale jako přichází na váš meeting samozřejmě nepřijde ten, kdo vám nefandí. Myslíte? Jo, já myslím, že tak to já ještě velice rychle podceňujete českou veřejnost. Velice rychle, pane Ovčáčku, jednu otázku, kterou si neodpustím, jo. Učitelka střední školy umělecké řemeslné v Praze Lucie Tykalová napsala na hra takový kritický dopis, ve kterém se ptá, jak má odpovídat na otázky studentů, kteří se ptají, proč pan prezident lže a tvrdí něco, na co nemá důkaz, proč nerespektuje výnos soudu, jak to, že pije, kouří a tak dále, mluví nevhodně. Vy jste na to reagoval, řekněte nám, jak, vy jste to celé shodil. Já, když jsem si přečetl ty otázky, tak jsem si přečetl novinové titulky, nic víc. A mě velmi mrzí, že paní učitelka není schopna žákům některé věci vysvětlit v určitých souvislostech, například návštěva Číny. Teď jsem se dočetl velmi zajímavou informaci a škoda, že to zapadlo. Ona to vydala Česká tisková kancelář, ale v té kakofonii českých médií to nebylo příliš vidět. Vydal to jenom server Blesk.cz, tu zprávu ČTK. Proběhla návštěva v Izraeli. Izrael chce navázat s Čínou zónu volného obchodu. To znamená, jinými slovy řečeno, ta Čína byla jedna otázka z deseti. Jo? Ale to nejsou otázky, to jsou novinové titulky. A já jsem na to reagoval velmi jednoduše. No. Paní učitelka se tam vyznala z lásky k prezidentu Václavu Havlovi za
věnovala se jim. Já myslím, že kdyby si Václav Havel přečetl ten dopis, tak že by byl velmi zklamán. A já jsem byl taky velmi zklamán, protože kritický dopis je velmi cenný, ale musí to být dopis, který je fundovaný a pokládá otázky, které mají nějakou relevanci. To byly jenom novinové výkřiky. A teď jste ale úplně zareagoval, jako se kdysi reagovalo na někoho, kdo pokritizoval vedoucí úlohu strany. Ale tohle to není, tenhle ten dopis není kritika, to je konstatování z novin. Já ty novinové titulky znám, sleduji je každý den. Složit dopis z novinových titulků dokáže každý. Takže jinými slovy, učitelky se ptají děti tak, jak čtou titulky z novin. Já myslím, že by bylo velmi zajímavé spíš slyšet ty samotné děti než paní učitelku. Dobře, takže neodpovíte jinými slovy. Já myslím, že jsem odpověděl dostatečně. Tak. Uvidíme, jak pan prezident. Bylo by možná hrozně moc fajn, kdyby mi napsali přímo ti studenti. To by bylo hezké. Fajn, vyzveme studenty, ať vám napíší a potom už odpovíte. Velmi rád. Já vám mockrát děkuji, že jste navštívil toto rádio. Doufám, že pokud chcete někoho zařadit teď do Pražské kavárny, prosím, zařaďte tam mě a ne celé rádio. Buďte tak hodný. Ani vás nebudu zařazovat do Pražské kavárny, protože jste měla velmi zajímavé dotazy. Takže to jsem za ní fakt ráda, pokládám to za čest, že jste mě takto pochválil. Díky moc. Naschledanou. Hezký večer.